Dobrý den, dneska se zahrajeme, no hrajeme Fortnite, chapter 4, season 3, a my se dnes, já teďka půjdu na jednu lokaci, která je mega dobrá, no pro mě, a je jedno samozřejmě. Takhle tady to je místo. Takže my se půjdeme na to, ale já tohle bude chvilku trvat, takže já to na chvilku stopnu. Takže už jsme tady a už hrajeme a už jsme v lobby, ale v tomhle Battle Royale lobby. A my budeme se na docela blízko. To ještě tak blízko není. Hele. Tak tam poletíme. Já skočím až půjdu přesně naproti tomu. Takže teď. A mým cílem je vyhrát, takže to se asi nestane, jak já mám. Ale doufám, že se mi to pokusím. Ale nevím, jako. Asi to nedám. Že já mám Build a Nice. Takže já to tady otevřu. A mně stačí jen když dostanu mítickou. Ale pokud jinak jsem tak neba. Ale já se to tady takhle prokopu. Nejspíš, jo, dobře, prokopal jsem se. Teď běžím. A teď ještě já to tady takhle vykopu. Dobře, sakra, to je jemná epická, já potřebuju legendární. Hej, já jsem možná RIP, jako já musím najít legendární. Nebo větší hodnotu. Já mám zatím kam osamý krámy. Potřebuju, hej. Já mám dostal jsem instant karma. Dostal jsem instant karma. Jako, já jsem jenom co tam... Ha. A je, vačka. Já potřebuji legendární, že jo? Potřebuji legendární, že já teď tady nemám. To za mnou otevři se a... Emo, to nedám. Oči ještě tady truhla, takže... Pokud z ní dopadne legendární, či mytická, nebo exotická, tak budu mega rád. Počkej, jo. A sakra. No tak. Jo! Jemu! Tak op, no tak se nedostal nic na dní karmu. Takže já to teďka tady jde... A ne! Dobrý, jak jsem spadl. Ach jo. Ježiš, já tento ohrman spadnu zase. Tak. Dělej, otevři se, sezame. Tak, teďka udělám moji klasickou taktiku. Najde? Dobrý, tak když nejde, tak nejde no. Nejde to.
měl tohle. Oh, tak ne, no. Takže já rozpítím tohle. Teď rozsvítím tohle. Teď se rozsvítím tohle. A teď rozsvítím tohle. Ok, tak to nefunguje, tak zasnu takhle. Tak nic. Zasnu takhle. Zase, hej, to nějak nejde. Co to mám tady dělat? Tak já zkusím, tohle dám pryč. Tohle zapnu. Tohle zapnu. A tohle podpálím, spíš jsem měl říkat podpálím, co? Ne, nejde. Co tady mám dělat jako? Haló? To myslíte za naše embrka vyvázat? Haló? Bude to fungovat? Hej, pusť mě dovnitř. Já jsem ho, otevři se. Prosím. Prosím! Kdybych si nějak mohl propuhnout dovnitř. Sakra. To nemůže ani vykopat, ne! Proč? Co to je? Co to je? To nikdy netopí, že nebo co to? Jako, on to tady nefunguje. Ne, jako... Proč to nefungovat? Pomoc. Já se chci tam dostat. A můžu se tam dostat? Do. Pusť mě dovnitř. Sakra. Rychle. Takhle. Ne, tak to nejde. To je nějaká pomůcka, nějaká rada. Asi ne, co? Počkat. Ho. Já už nevím. Pokud to nepůjde, tak já nevím, co nepůjde, tak jsou návrhem. Takže je tam to rozsvícené, jo? Takže tohle a tohle. Je to? Jo! Já už vím, jak na to, hej, já už vím. Kam? Ale ne, tak to nestihnu. Já jsem jako půl hodiny přemýšlel nad tím a prostě jsem to nestihl, jenom kvůli tomu, že jsem tam půl hodiny nad tím přemýšlel. Ale já už vím, jak to udělat tam. Ale ne, ajeje. No tak to ne. Běž pryč. Amo ne, tak to ne, já být nevinej občan, běžte vnitř, nechte mě bejt. Nechte mě bejt, prosím, co jsem vám udělal. Já už vím, jak na to, ale. Takže naštěstí, když to budu dělat, tak já můžu úplně v klidu. Úplně dělat a... Spadnu do hory. Hopla, jsem tady.
To je truhla. Tady je map s kombat. Já se napiju. Kvůli vrálu. A já jsem malo trochu strová, já jsem malo zemřel. Naštěstí oni mě nezabili. To je ta dobrá zpráva. Tak jim vůbec nešlo. Hop. Tak. Úplně lekl ho. Hej, on prostě jenom šlechl tady, prostě jenom že. A já prostě jenom šel takhle za ní úplně. Upadím z můhle a mě toho lekal jsem. Já jsem se úplně lekl. Prostě on tam najednou se bobí a já jsem si úplně, co to dělá. Já moc to rozumím, to je, ale tady mám tady tak modrá, to nechci. Dramgan, ale to je lepší než to. A když spí to rychle, tak vlažím. Já jsem myslel, že to ten dramgan je strašně špatné. Je to fuk? Hej! Kde je? Kde je? Hej, já ho nevidím. Aha, on je tam. Jsem ho netrefil. Aj, zóna! Tak to jsem se bála. Aj, toho jsem se bála. Kam jdu rychle. Ne, to dám, doufám, ne, já se to nedám. Oň hned za mnou. Si představuju, jak mě zabijou. Začíná mě emot. Já ho tady slyším, takže já si poberu loot a zdrhám. Zdrhám to neznáma. Už mě čeká, už vím, co mě čeká. Smrt mě čeká, to je jasné, teď to ví každý. Smrt mě čeká, to vím. Já zemřu nějak, jak nebudu chtít. Mě úplně zabije týpek, já to vidím. Úplně já vím, že mě zabije. Co to bylo? Co to bylo? Jsem taky úplně neviděl ho. Tu úplně seká. Co? On byl prostě nad... Co to mělo být? On prostě lítal. Jako to jako Bůh pozval do nebe, nebo co? I když je levitoval. Prostě on najednou prostě začíná lítat. Co to je? Jste lekl to? Jo, to je tohle nejspíš. Úplně to je nějaké auto. Jsem úplně lekl, že to je týpek, úplně jsem si řekl, co to je. Já jsem myslel, že tady je u mě týpek, co mě tady emotuje, aby mě zabil. Jo.
vezmu, já to nechci použít. Já to asi použiju na tohle. DMR-ko si dám. Tak. Tím mám DMR. Čili tady je nějakej... Týkám, kterýho jsem... A stůj, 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 stůj! Stůj tam, kde seš! Stůj! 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 Stůj ti říkám! A asi tě říkám. Pojď. Za mnou. Jde? Nebo je tam na to asi play? Tady je zase tato věc. Video trvá 16 minut, jako. A to je celá hodně. Tak, tady mám, je tady jen bumerang, ne, sakra. Já vlastně potřebuji bumerang. Vlastně ho potřebuju. Ale jako strašně. Já jsem jinak slabá moucha bez bumerangu. Ježi, ach, já jsem taky. Proč jsem to nedal od tohohle, to je ta zramškana. Neva, tak jsem nepočítala. Tím si myslím, že to je takové to SMGčko. I tohle jsem myslel, že to je to, co mám teďka v ruce. Hej, pust mě ven! On prostě stojí ve dveřích, takže já nemůžu jít ven. Tak co to mělo být? Ten taky úplně ztratil vůbec, co má dělat. Ale... Ajajajaj. Slyším auto. Tamhle. Dobrý, skočil do vody. Tak on zdrá, tak já si vezmu jeho auto, pokud on ho nechce. Nevšímej si mě, já si plně to auto vezmu. Jestli mi dal to auto, tak já si ho nechám, no. Tak dík, on mi dal auto, prostě on je tady nějaká free auto. Tady je tohle, potřebuji přebít. Tak ne, nic jenom nepotřebuji. Co to je, hej? Počkej. Nesekl jsem se náhodou? Já jsem se nějak sekl, hej? Já nechodím normálně, já chodím po straně. A já chodím... O, já vidím tam on týpka. Tam byl týpek. Jsem se lekl! Kde je? To je úplně tak hrozné. Hej, ne. To nejde, já jsem se nějak... Mohl, počkej. Půjde to? Půjde to, dobrý. Už je to normální, jo? Je to. Tak tam ono... Jsem tu jenom, že ten... to je jednorožec. Teda houby, to je nosorožec. Já jsem myslel, že to je pen. Řekl jsem pták, když řekl jednorožec a pak nosorožec. Na potřetí to bylo správně. Ajeje, tam ho vidím. 13? Nezdrhej! Já zemřu. Karma. Já dostanu karmu. Jo, ještě další týpek, že já dostanu karmu. Hej, ten týpek má hacky. Já ho přesně trefoval a mu to nic neudělali. O, on má tohle!
Hej, on má hacky, já ho trefil. Počkej, já ho reportnu, jak jo, mě to zabil. Jak se jmenuje? Či Spectate, jak se jmenuje? Spectate ten Annoyed Fish 7841. Annoyed Fish 7841. Cheating can I have them? Annoying fish, ano. Accept. Sending report. Takže to už asi bude konec videa. To už je docela dlouhé, tak jsem aspoň ho reportnul, protože hackuje, já ho trefil, jeho trefil tak 20krát a jemu to nic neudělalo. Takže to už je konec videa. Já, aha, mě z toho vzáhnu. Jo. A je, počkej.